amiga le hacen coro, te lo di todo. Toda la noche yo te pienso cuando tomo, ando mezclando la pastilla con el romo. Krásný den přejeme. Jsme si vyrazili s dětma na procházku ještě, protože je krásně teplo. A ještě jsme šli asi naposled už na trhy, protože už to bude končit. Je to smutný, že už je to všechno pryč. Zase za rok. A jsou tady vystavený takové stromečky a na každém stromečku je ale mateřská škola Nerudova. Já říkám Čečová, no? Tenhle hezký. Vyráběli děti ze školek ozdoby. Hezký ty ptáci. No, když jsme za ním šli. A koupila mama na Čečovka. Hej? Hmm. Jo, to je naše škola. Tak asi poslední záběr. Yeah, jak se lekla? Yeah. Jsem teď v jednom kole, ale jenom jsem vám chtěla říct, že teď jedu na nechty, protože už to mám dost tragický. Takže jsem Rebečku nechala s Páťou a s Natálkou a budu mít takhle aspoň 2 hodinky chvilinku pro sebe, protože ty nechty, to je něco šílenýho. Tak já jedu. Tak, nechty už mám hotový. Sláva. Tak, teď jedu z nechtů, jedu rychle domů a hned tak přijedu domů, tak oblíknu Rebečku a jedeme za kamarádkou, která přijela z Prahy k rodičům na návštěvu. Je to ta kamarádka, jak jsme s ní byli i v Praze, jak jste viděli v prvním vlogu. A tak jedeme ji navštívit. Já vás zdravím, dneska je pátek, jeden před Silvestrem. Já se teď jdu dát dokupy, jdu se namalovat a ukážu vám, nebo budu se líčit kosmetikou. Vlastně všechno je od Essence. Jenom abych vám ukázala, že se nemusíte líčit jenom drahýma, jenom drahou kosmetikou, že na takovýto běžný denní nošení stačí i ta levnější kosmetika. Tak já jdu na to a pak si popovídáme. Jako make-up použiju tenhle od Essence. Je to číslo 10. My si vlastně můžeme povídat i u toho líčení. Tak, já doufám, že jste si užili svátky. My jsme si je v rámci možností užili taky. Splnilo to moje očekávání. Jenom jsme se válili u pohádek, jedli,
vlastně den před Štědrým dnem měla Rebeka strašně špatnou náladu, možná ještě jak jí nebylo úplně dobře, protože byla nemocná, měla rýmu, měla kašel, jeden den měla i teplotu, no, horečku, měla 39,5, naštěstí jenom jeden den. No, na Štědrý den byla taky strašně protivná, ale to už jsem vám taky říkala. Takže to Vánoce, nebo Vánoce vlastně, šla spát už v 6 místo v 7. Takže večeři a rozbalování dárku prospala, takže jsme si to s ní zaopákli ještě druhý den, 25. To už naštěstí měla dobrou náladu. Ona to takhle prostě občas mívá, nebo občas, ne, docela nervák. To je úplně pravý popak Natálky. Natálka je taková klidná, byla i když byla malá, hodná. No a Rebeka je prostě živel, no je to lev, takže ta se nezapře. No a vlastně druhý den jsme se jenom válili, nic jsme nedělali. Užívali jsme si pohodičku. 26. jsme jeli ke kamarádce, to jsem vám taky ukazovala ve vlogu, nebo vlastně to je v tomhle vlogu. 27. jsme byli u kamarádky, co přijela k rodičům z Prahy, to jste mohli vidět vlastně v prvním vlogu, ve vlogu z Prahy. Tak jsme byli ještě na náměstí, než vlastně, když už jsme tam byli teď naposled, tak už vlastně stánky nebyly, ty už byly sklizený, byl tam asi jenom jeden nebo dva, ale bylo pořád ještě kluziště, takže si děti naposled zabruslili. Dali jsme si punč, já jsem si dala punč, který byl absolutně odporný. A využili vlastně toho, že jsou tam jediný a poslední stánek, takže ještě ceny pěkně napálily, takže nejenom, že byl úplně odporný a celý jsem ho vyhodila, ale ještě byl docela dost drahý. No, takže takhle jsme vlastně byli a dneska je 30. Je vlastně den, jo, teď použiju pudr od Essence, který se půjčila Rebečka a samozřejmě, že jí spadnul, takže je rozbitej. No a dneska je to 30. Dneska máme v plánu. Teď jsem dala Rebeku spát. Takže ta se prospí, až se vyspí, tak půjdeme se ségrou procházkou do obchodu. Půjdeme asi do Lidlu. Nakoupíme nějaký dobroty. Nakoupíme i na prvního, jelikož bude zavřeno, tak ať máme na vaření. A nakoupíme na chlebíčky. Já udělám takovou nivovo-česnekovou pomazánku. No, nakoupíme si něco dobrýho k pití a máme možná v plánu, že přijede kamarádka, u který jsme byli, jak jsem vám tady dávala ty záběry. Tak tam možná přijede, ale to ještě není jistý. Přijede zítra i ta kamarádka z té Prahy s přítelem a s dcerou. Takže tady chvilku pobudeme, asi to nebude nic velkého, protože všichni máme děti. My se sedru samozřejmě ty nejmladší a jelikož to bude doma a děti budou spát, ty malinký, tak to není na žádnou velkou party, aby se nám děti nevzbudily samozřejmě. Ale takový to v klídku posezení, uvidíme, si vydržíme do půlnoci, aspoň my takhle. Takže to je dnešní plán. Potřebuji tady trošku poklidit a trošku to tady na zítra připravit. Tak, teď si dám bronzer, taky od Essence. Ten dávám opravdu jenom málo, protože on je hodně pigmentovaný. Já si teda nedávám vyloženě tvářinku, protože no to nemám moc ráda. Ale spíš si takhle trošku jako vykonturuju ten obličej. Jinak tenhle ten bronzer od Essence je super.
Vůbec jako nemám potřebu kupovat si něco drahýho. Protože nejenom to, co je drahý, je dobrý. A já mám značku Essence ráda. Je cenově dostupná a je dobrá. Mě vyhovuje naprosto. Tak. Takže to je bronzer. Teď si uděláme obočí. To používám od Essence. Tuhle tu tušku na obočí. Je to 02. Tak jako rozjasňovač použiju teď od Miss Sporty. Ten je taky rozbitej. To je tak, když si to Rebeka jednou učí. I když si myslím, že tu, ten rozjasňovač rozbila Natálka. Viď? Já si to dávám takhle na nos. Kolem rtu. Má to tak opticky trošku zvětší. Řasenku od Essence. Tak. Tušku na oči, na linku použiju taky od Essence. Ale jestli to nějaké číslo, asi není. Prostě černá. Já si dělám jenom takhle malou linku dovnitř. No a jinak toho Silvestra uvidíme, my to nějak jako neřešíme. Bo já teda vůbec, protože já nějak extra nepiju. Ani nevydržím nějak moc dlouho být vzhůru a ponocovat. Kor teď, jak má člověk děti, tak je rád, že jde spát. Tak, na pusu použiju, už mám takhle malinkou, taky od Essence a to je číslo, nevidím. Tak, mám takhle. Takhle řasy. Dnešní outfit. Z obchodu. Byli jsme v Lidlu nakoupit teda něco na zítra, nějaký pomazánky, šunky a tak. Ještě jsem musela koupit něco, protože prvního je vlastně zavřeno, tak abych tady měla něco na vaření, tak něco vymyslíme. Já vám teda ukážu, co jsme nakoupili. No a zítra vám natočím teda nějaký přípravy na Silvestra, nebo přípravy. My říkám, my to jako nějak nehrotíme vůbec, takže
Tak nějaký záběry prostě vám z toho Silvestra udělám. My brali jsme Veku, jsem tady Rebečce vzala na svačinku nějakou špičku s mákem, rohlíky, budu dělat nivovou pomazánku, takovou česnekovou, to vám taky ukážu recept. Pak tyhle úplně super luxusní Kinder, nebo Kinder, oni to nejsou Kinder mléční řezy, ale je to jakoby napodobenina z Lidlu a je to moc dobrý. Stojí to polovinu, že jo? Pak tady tu tvarohovou tyčinku, rejži, to mám moc ráda čokoládovou. Pak jsem vzala na chlebíčky šunku, na práci jsem vzala tuhle tu kuřecí šunku, tu má ráda, kokosový mlíko, protože budu dělat na curry s kokosovým mlíkem. Pak jsme v lahůdkách vzali vlašák, kolu, olej, toaleťák, rejže. Takže klasika. No a já to jdu teda zaklidit teď všechno do ledničky a udělám si kafe. Tak už na to přišla konečně. Takhle ano. A co tam máme dál? A tady dělá caky, caky. Caky, caky v kaluži. Tady takhle dělá, viď? Takhle caky, caky v kaluži. Tam, ano. Máš daleko, viď? A co tady to, Bekisku? Koukej. Beky. Beky. Tohle je maniak. Tak já si půjdu asi hrát sama. Dneska máme 1.1.2023 a já bych tady ten vlog chtěla ukončit. Chtěla bych vám všem moc popřát krásný nový rok, ať se vám vyplní všechno, co si na tento rok plánujete, vaše předsevzetí a přání. Chtěla bych sem vám moc poděkovat za sledovanost, za podporu a ať je další rok stejně tak fajn, jako byl tenhle, protože já jsem si tady ten rok moc užila. Udělala jsem si konečně pořádně svátky, protože každý rok mi přijde, že to strašně uteče, že než člověk mrkne, tak je to pryč, protože já mám opravdu Vánoce strašně ráda. Takže já si třeba jako předsevzetí do nového roku dávám po několikátý, že začnu cvičit,
začnu trošku zdravěji jíst, protože tohle doma jsem opravdu hrozná. A chtěla bych víc vypilovat moje vlogy, víc se do toho položit, všechno tady to ještě je takový a bylo takový spíš zkušební, protože já jsem člověk, který se vždycky pro něco natchne, vydrží mu to chvilku a pak od toho dává ruce pryč. Ale natáčení těch vlogů mě opravdu baví, takže bych sem se do toho ráda víc položila. Takže mějte se všichni moc krásně, děkuji za shlédnutí, pokud mě nadále chcete podporovat, tak dávejte lajky, pište mi komentáře, ať nějaký, co bych měla zlepšit, nebo co se vám líbí, jaký videa byste třeba chtěli vidět, protože upřímně teď bylo docela dost materiálu na to natáčet, nebo šancí natáčet, protože přece jenom byl předvánoční čas, vánoční čas, Silvestr, jo, peklo se cukroví, řešily se dárky, různě jsem vyráběla dekorace a takovéhle věci, takže furt bylo co natáčet, ale teď si říkám, že co vlastně budu natáčet leden, únor, březen, jo, do takového toho jara, léta. Tak uvidíme, že tak mi napište do komentářů, co by se vám líbilo, abych natočila. A mějte se moc krásně, hodně štěstí a hlavně zdraví do nového roku. Mějte se moc hezky. Ahoj.